Ahoj, jsem Lukáš a dnes vás vítám v prostějovské prostoře Cestuj klasikou CZ. Tenhle ten náš YouTube kanál už má bezmála 900 odběratelů a velké díky všem vám za palce nahoru, za komentáře, za sdílení naší práce, protože díky tomuhle všemu můžeme neustále inovovat a posouvat naše služby vpřed. Díky ještě jednou za to. A chystáme pro vás samozřejmě obrovskou spoustu novinek, nejenom na tomhletom YouTube kanálu. Takže, jestli chcete co nejdřív vědět, co se vlastně chystá, tak mám pro vás úkol. Vemte celý ten náš YouTube kanál, odkaz na něj, a sdílejte ho po všech svých přátelích, po všech těch, který baví klasický železo. A jakmile vás bude aspoň 1000, tak vám vyzradím všechny novinky, které se týkají tohohle YouTube kanálu pro letošní rok. A rozhodně se máte na co těšit. Takže přátelé, sdílet, palce nahoru, odebírat kanál, lajkovat Facebooky a hlavně nezapomínat, co znamená, když se řekne Cestuj klasikou. Zdarec!